Já vím, že jsem říkal, já vím, že jsem říkal, že na tu 907 kašlu, že prostě mi stačila 260, jo, za ní dávat full price prostě, říkal jsem, že se ten tank prostě za to nestojí a tak, ale, no učitelský hrál tam týpek KV2 bez goldových APček, na dis, Variuxi, jo. Takže, no ale prostě, znáte mě, určitě jste vám už včera muselo být jasný, že to tak nebude. Mám kolik? 12 tokenů na 907, mám 14 beden. Takže i kdyby mi nepadla, tak ji mám garantovanou, ale převize z nějakého neznámého důvodu úplně milujete, když otvírám bedny, tak si otevřeme 14 bedniček tady na mém účtě. A potom mám tady ještě k dispozici od Variuxe, budu mít k dispozici dalších 14 beden na jeho účtě, takže opět tady máme nějaký krásný opening. Takže chat, poprosím nějaký Xeruga RNG spam do chatu od membrů a jdem na to, jdem na to. A teďka z první, ne? Tak, nič. Tak za ten comment VG pod videem ta 907 nepadne, myslíš jo? Z 5% mám 0,5%. Jakože asi jo, no, reálně. No. No. Neříkej mi, že ji fakt budu mít jakože za full price. U Pinjašu vypadla z druhého konta. Ze 17. bedničky. Dobrý den. Dobrý den ze 17. bedničky. OK. A teďka chat, udělám úplně five head plán, jo. Udělám úplně five head věc. Protože mi padla, tak ji prodám, protože mi padne znova z 25. Hele, legendárka, tu koupím. Chat, tohleto si pamatujte. 907. Tak. A teďka kdyby popadla po druhý, ne? Do těch 25. Variuxi, jestli jsem si teďka vybral štěstí, tak se omlouvám. Vítej mezi námi vlastníky obí 907 usmívající se Brusko, obličej s díky za... otevřenými ústy, usmívající se obličej s otevřenými ústy. Ten narrator. Díky za dalších 50, děkuji, děkuji. Tak. Ono to vyjde úplně přesně, jak mi padla ta 907 jednou, tak nepadl token, takže mi to vyjde úplně přesně. Denny, díky za jednorožce pro štěstí, děkuji moc krát. Kterou ojebe VG a nebudou nové servery. Oh! Shit. Že by? Tak. A jedna 907, anebo dvě 907. Tak ne, 907. Tak, takže chat, asi už víte, o čem bude večerní stream. Tak, já to jenom v rychlosti vybavím, dám tam na to. Já bych tam dal ten ksicht. Nejde koupit ten ksicht. Bych musel koupit bundle s kanonem kvůli ksichtu, to dělat nebudu. Tak nebude ksicht, no. Tak. Vybavení takhle, zásoby. Dostává to nějak hodně munici. Gross mi psal, že šel první bitvu na jedničku. Že možná místo malého žrádla tam dám ochrannou sadu. Pene. Taková jakože klasická. Je třeba to hodně goldit? No, to uvidíme potom, když tak vymyslíme. Ne, nechci kovat goldy za goldy. Šance na výbuch bedny s municí, to si tam dám. Ten handling už na papíře vypadá dost jako ne úplně zajímavě, bych řekl teda. Kolik legend, kamo? 3000 goldů. To jako mohli dát k tomu už, jako co si budem. Tak jo, takže máme 907, máme docela dost goldů, má skoro 28 000 goldů. A
Večer na streamu teda dáme nějaký 907 gameplay, což je super, protože můžeme dát tematický stream na 907, budou videa na 907 a bude zase nějaký midli content. Tak, ale teďka, jelikož zdaleka nekončíme, já se tady jenom hodím teďka full screen webku, ať se můžu relognout jinam. Otevřeme si dalších 17. A jakoby z těch beden u mě jsem měl 2 907, takže doufám, že i Variuxový dropnu. Já jivo neví heslo, tak počkám na chviličku. Čekej, musím zjistit heslo. Jakuj tedy zapomeneš své vlastní heslo. Čet, kolik vám tady padla 907? Napište jedna do chatu, pokud máte 907. Tak. Čus, Jelene. Aha. Tak možná bedny u Variuxa neklapnou, protože mi teďka poslal, že nějak má problémy s loginem. Takže to asi teda vypadá, že nebudou další bedny. Minimálně ne teď. Takže já se relognu zpátky k sobě a dáme... Whatever, exotic. Jednou jsem něco platil druhou kartou, za mnou fronta lidí a já jsem nemohl vzpomenout na PIN. Když platíš přes iPhone, přes Apple Pay, tak to po tobě nechce PIN ani při vysokých částkách. Hele, tak když padla ta 907, tak dáme první bitvu. Dáme, hele, to chce pokřtít, prej to dostává hrozný fokus. Nějaký gameplay jsem něco málo jako odkoukal od Upenžáše, ale každopádně nehrál jsem ten tank, takže... Jsem zvědavý, jestli vydělává a jsem zvědavý na tu pohyblivost a na ten armor. Reálně před tou bitvou jsem se měl podívat možná na Blitz Hangar, na armor. 5-1 reload. Jako hlavně jako výhodou té 907 je maximálka, protože to jezdí 60, jako fakt lítáte hrozně. Jo, 5,5 reload, já jsem špatně viděl. 5,5 reload. Kdy má 22 reload? Ještě víc trošku, že? Aha! Tak estovka prostě hitem na kopule a že čus. Ten gun handling není úplně jako ten out of ten. Já jdu pryč, já tady nechci bejt. Mám skvělou pohyblivost, taky využiju. 22 má 5,6, ok. Má to trošičku lepší DPM než 22. Handling mi přijde dost podobnej. Čím tak to dlouho doměřuje, nebo ten kruh jak je obrovský. Hodím adro a začnu tady trestat tu estovku. To není úplně ten play, který chceš dělat s tím jak killem, bráško. Nice. Kolik to má deprese? Hej, to má hodně deprese, to má tak 7 stupňů, ne? To vypadá, že má tak 7 stupňů. Že by to měl depresi jak 22, jak šede dvojka. To by bylo jako sick, ale... Akorát teda máte strašně slabou střechu, no. Takže to nebude moc jako dobrý hulldown tank. Mám 16 damage, já jsem nestihl víc prostě.
Ta věž bude slabá, no. Ten upper play bude bouncovat. Má to se i pace armor na boku, nebo ne? 907, nevíte chat? Sedm-nula bitva, no. Podívám se na to, podívám se na Blitz Hangar. Armor, To nebyla úplně ta nejlepší první hra. Má to 7 stupňů deprese, OK. To je hodně stupňů deprese na ruský metko. Objekt 907. Mimochodem 907 má nejlepší kamo ze všech desítkových medek. Přistání i za pohybu. OK. Úplně skvělá pohyblivost, malinký odpory terénu. Docela na hovno handling. Armor je spaced, má to spaced armor na boku, takže to bude bouncovat boky. Ne tolik jako 22 asi, ale bude to bouncovat boky. Vané weak spot, upper plate je takové, že tak bude schopný potrolit. A ta střecha, no, ta střecha fakt slabá. Tadyhle, kopulky taky. I ta věž jako není úplně nejsilnější sama sobě. A zadek bude probíjet s hečkama. V podstatě jakýkoliv má na desítkách. OK, tak jo. Tak, zajímavý tank. Takže tohle to by byla teda první křtěcí bitva s 907. A večer se můžete teda těšit na nějakej 907 gameplay. Ale teďka se vrátíme k té I7. A zahráme si ještě 3 bitvy a ať jsme na 20. A potom vymyslíme, co budeme dělat dál. Ale jako já si myslím, že bedničky nakonec docela jakože, docela dobrý. Už mám to heslo, tak to zkus. Že by ještě byly. OK, tak zkusíme ještě ten Variuxův účet. Prej to heslo resetnu. Takže si možná, members, připravte zase vaše Xeroga RNG. Jestli to bude špatně. Kde jsi získal 907? Výborně. Takže chat, připravte si teda. Opět vaše Xeroga RNG emoty a jdeme otevřít ještě 14 907 tady na tomhletom accountu Variuxe, tak má taky docela velkou garáž, no pěkně. Tak jo, chat, let's go. Poprosím jednu 907. Mě bude bavit víc 907 kvůli lepší pohyblivosti než 22. Není zač za content, já děkuji za content. Jsem měl poděkovat úplně až na konci, ale když si to takhle vytáhl, tak nebudu znít neslušně. Tank! Tank! Ještě 8 beden, hele, dropne. Chill. Tank! Tank. Já se fakt snažím. Ještě šest. Tak už jenom 5. No. Doufám, že na mě Variox si nebudeš nějak moc nasrané, jestli ti ho nedropnu. Čet, vy spamujete málo bedničky, to je tím. Vůbec nespamujete bedničky. Počkám se na nějaký spam bedniček. Variux docela jede ty bedničky, má tady dost tokenů. Reálně budeš mít aspoň nějaký fríčka. Jo, fríček máš víc než dost, okej. Okay. Jsi takový ten gamer, co má všechny desítky.
Nemáš E3. A máš jako víceméně všechny desítky. Ne, v pohodě, stejně to dokoupím, pěkně, no. Že E3 je jediná desítka, která ti chybí z těch tří? Yes. To je lepší ty bedničky, tak, let's go. Tank. Tank. Čiže a z tý poslední, z tý 14. padne. Z tý 14. padne. Já se snažil. Já se fakt snažil. Promiň, Varyux, no. Vybral jsem si bohužel moc štěstí. Ale děkuji ti za propůjčení účtu a za content ještě jednou teda. Bohužel teda já jsem, jak psal dneska Pepa, jsem moc velký noob na to, aby mi padl tank z bedníček. Ani mluvit už neumím. Klasicky Benny na frýčka, Bohužel no. Ale že mě to vůbec nepřekvapuje, bohužel. Nevadí někdy příště, ale je fajn, že to bereš s nadhledem. Ale když už jsme v tom, já ještě si tady taky skonvertnu ty srandy na frýčka. No. Tady je něco na konvert ještě. Ale cit asi. Tak jo, tak jdeme se teda vrátit k té i7čce. Ale jakože opening docela 28 BD na 907. To je opening za skoro 5 litrů, kámo. To je jako hodně. To bude zase drahý YouTube videjko tohleto. Ajajajajaj.